Skupina Nova uvádí Ovoce lásky. Myslela jsem, že vás najdu tady. Zdravím, doktorko. Jak se vám dnes daří, Henry? Ujde to lépe než včera. No, když už pěkně chodíte, napíšu vás od zítřka na rehabku. Co vy na to? Že vám za to dám svůj desert a věřte mi, že to bylo to nejlepší, co jsem dneska dostal. Cením si té nabídky, ale nechci si kazit večeři. Doma na mě čeká 8letý prcek. Tak se uvidíme zítra. Jistě. Doktorko Gilsonová, máme tu appendektomii. 20letý muž, vím, že jste tu od rána a nežádal bych o to, ale službu konající chirurg uvízl v zácpě. Chtěla jsem být doma na večeři se svým synem. Jen si ještě zavolám. Děkuju, řeknu pacientovi, že bude mít toho nejlepšího chirurga. Doktor West na cesternu číslo 2. Promiň, že jdu pozdě. Žádný problém. Jak to šlo s Andym? No, byl moc hodný. Uvidíme se zítra. Jo, a talíř máš v troubě, stačí to jenom ohřát. Jak jsi věděla, že nebudu mít čas se najíst? Dělám pro tebe dost dlouho, abych to věděla. Moc krát děkuju. Za všechno. Vyspi se. Děkuju. Pokusím se. Ahoj. Ahoj. Ahoj, mami. Všechno v pořádku? Proč voláš tak pozdě? Kruci, nikdy nevím, jestli je u vás o 8 hodin míň nebo... Kamerun je o 8 hodin napřed. Jak se má táta? Má se skvěle, ale co ty? Vypadáš unaveně. Byl to dlouhý den. 7 operací, schůze rady, vizity. Přišla jsem, až když byl Andy v posteli. Zase. To není dobré pro tebe, ani pro Andyho. Andy je v pohodě. Měla bys si vzít volno a odpočinout si. Nebude mít Andy prázdniny? To jo, ale já nemám čas, víš, mám pacienty. Nejsi jediný chirurg v Seattlu. Najdou někoho, kdo tě zastoupí. Neodjela jsem ze Seattlu roky. Nevím, jestli by se mu někam chtělo. Mami, asi je to šílený nápad. Ne, šílené je, že s takovou vyhoříš a vyhoří tě i dům. Nevidím za tebou kouř? Nahoří mi večeře. Víš co, mami? Zavolám ti. Pusu. Jo. Tak jo, pospíš si, ať nepřijdeme pozdě. To nic. Podzimní překvapení. Kdy to bylo? Včera. Zlato, ty jsi v tom taky? Jo, celá třída. Proč jsi mi o tom neřekla? Byla jsi v práci. Udělala bych si na to čas. Nebyla jsi na soutěži v hláskování. Tak jsem myslela, že nepřijdeš ani na tohle. Vím, že jsem tam nebyla, ale bylo mi to moc líto. Měla jsem naléhavou operaci. O nic nejde. Doktorko Gilsonová, zdravím. Dobrý den. Sheila Majmenová,
Minulý měsíc jste mě operovala kameny. Ano, ovšem. A co tu děláte? Snad nejste nemocná? Ne, jdu navštívit přítele. Jo, doufám, že už je mu líp. Kdybych mohla pomoct, dejte vědět. Doktor Metlec na pooperační. Doktor Metlec na pooperační. Pamatuješ na Šílu Majmenovou? Jo, ledvinové kameny minulý měsíc, proč? Teď jsem ji potkala na chodbě a vůbec mi nedošlo, kdo to je. Je to můj úkol pamatovat si pacienty a hlídat ti rozpis. Jo, a mohla bys mi tam udělat čas, abych je mohla lépe poznat? Jsi přece chirurg a ne běžný praktik. Nemáš tolik času. Doktor Weber se ptá, jestli by za něj mohla o víkendu vzít příslužbu. To si všichni myslí, že nemám osobní život? Nikdo jiný nemůže? Uvolníš mi rozpis ten týden, co má Andy prázdniny? Nebude to snadné, ale víš, že umím zázraky. Bezva. Dám na máminu radu a udělám něco pro mě a Andyho. A nezapomeň na to povýšení. Ještě pořád procházejí kandidáty. Je to týden staré dovolené, nemělo by to ovlivnit rozhodnutí. Tak jo, mám ti zbalit ještě něco? Na farmě plavky potřebovat nebudeš. Kdybychom jeli na Floridu nebo na Havaj jako mý kamarádi místo na farmu, hodili by se. Není to jen farma, je to naše rodinná farma. A nechceš jet raději na Havaj? Dobrý pokus, nemůžu moc daleko od nemocnice a farma je jen pár hodin. Bude sranda, uvidíš. A možná tam bude zrovna sklizeň. Hlavně se těším, že tam budeme spolu, mami. Já taky, Andy. Já taky. Ah, zapomněla jsem, jak to tu mám ráda. Je tu spousta stromů. To ano. A víš, co je to za stromy? Borovice. Přesně tak. Ty jsi ale chytrý. Proto se tomu městu říká Pine View? Vidíš, už se ti tu začíná líbit. Zabloudili jsme? Ne, jedu podle značení. Já jen, že jsme na cestě už věčnost. Co to ten chlap dělá? A je. Zůstaň v autě, zařídím to. Zúžená vozovka máte dát přednost proti jdoucímu vozidlu. Já vím. Dobře, tak proč jste to neudělala? Protože jsem tu byla dřív. Nejde o to, kdo tu byl dřív, vy dáváte přednost. Takže máte couvnout a počkat. Nebo můžete vy. Zkusím hádat a řeknu, že asi nejste odsud, že? Ne, to nejsem, ale jaký je v tom rozdíl? Navíc mám v autě dítě a nechci riskovat, že zapadnu, píchnu nebo tak. O, to těžko. Tak mi ukažte, jak se to dělá, abych to příště věděla. Dobře. Zdá se, že jsem píchnul. To je mi líto. Můžeme vás někam vzít? To je dobrý, jen nebuďte tak přísná na dalšího. Jo, určitě, ovšem. A ještě jednou se omlouvám.
Tak co? Co říkáš? Je to velké. Tak pojď, jdeme najít klíč. Babička říkala, že je tam co vždycky. Byl jsem tu někdy? Vzali jsme tě sem s tátou, když jsi byl malý. Tvůj praděda Gilson, což byl můj děda, tehdy ještě žil. Měli jsme tu díku vzdání. Nepamatuju si to. Jistě, že ne, byl ti sotva rok a půl. Ale uvnitř je spousta fotek. Aspoň kdysi byly. Vidíš to? To jsem udělala já ve tvém věku. Běhala jsem venku, hrála jsem si. Řekli mi, ať neběhám po verandě a já neposlechla. Teď je chudák bez nosu. Měla jsi průšvih? Nedostala jsem dezert. A tvoje prababička Gilsonová dělala ten nejlepší hruškový krambl, jaký jsem kdy v životě jedla. Je tam, kde babička říkala. Tak jo, jdeme dovnitř. Tak jo? Vezmi si ložnici nahoře, první napravo, to je můj pokoj. Snad to není holčičí pokoj. Před lety ho předělali. A vidíš všechny ty stromy? Sázela jsem je s pradědou Gilsonem. Hej, co tě tak zaujalo? Hm? Přemýšlím, co tam ten pán dělá. Myslím, že nám krade hrušky. Poslyš, jdi zpátky a zavolej šerifa. Řekni mu, že tu máme v sadu zloděje, ať rychle přijede. Nevím, kdo si myslíte, že jste, ale tohle je soukromý pozemek. Nemůžete sbírat ovoce cizích. Můžete, když tu pracujete. Vy? Jo, já. A vy, pirátka silnic. Hele, to s tím kolem mě mrzí. Snad se vám to podařilo vyměnit. No, stačila na to půl hodina. Ráda vám to zaplatím, tu gumu. To není nutné. Jen pamatujte na předpisy. Ano, budu, vážně budu, pane... Vilneš dělám tu správce. Budete dcera Ilaje a Grace. Neřekli mi, že přijedete. Máma vám měla zavolat, ale bývá zapomnětlivá, což mě nepřekvapuje. Víte, budeme tu se synem jen týden, takže si nedělejte starosti. Nebudeme se vám plést do cesty. Bude to fajn. Ty jsi ten chlapík, co nahlásil toho zloděje hrušek. Omlouvám se. Ahoj, Vile. Zavolali jste na mě šerifa? A víte, to je jen velké nedorozumění. Byl je všechno možné, ale není zloděj. Takže, když tu není koho zatknout, vrátím se zpátky do města. Dobře, díky. Promiňte. Andy, to je Will, je správce farmy. A my se mu nebudeme plést do cesty, dobře? Andy, chytej. Díky, Will, už jsem měl hlad. Promiňte. Překvapilo mě, když mi řekli, že jste v penzi. Nikdy bych nevěřila, že z farmy odejdete. Ani já ne. Ale zradili mě starý kosti. Už jsem tě léta neviděl. A Andy, ty jsi byl mimino, když jsem tě poznal. Takže jste znal mého pradědu? Jasně. Znám 4 generace Gilsonových. Dělal jsem správce jejich farmy přes 40 let. Páni... Poprvé mě najali tví prarodiče a když farmu zdědil děda, udělal ze mě správce, protože s babičkou žili v Seattlu. Mm-hmm. Tvoje máma byla 3. generace a ty jsi 4. Tak to je hustý. Můžu se na to podívat?
Jasně, je tu hodně k vidění. Můžu, mami? Mhm. Ry už si poznala vila. Jo, to jo. Máma mi říkala, že jste si ho vybrali jako náhradu. Měli jsme pořádné štěstí. Musel jsem ho přemlouvat, aby tu práci vzal. Opravdu? Ne každý den najdeš farmáře čtvrté generace, který je zároveň agronom. Vil je expert? Kdybys ho slyšela mluvit o kyselosti půdy, křížovém opylení, hybridních semenech, půl se z toho nerozumím. Aha. A proč nemá vlastní farmu? Recese. Spoustu zdejších farem skoupily velké korporace, když nastala dobrá doba a dost rodin se odstěhovalo. Včetně jeho. Musí to být těžké, přijít o rodinnou farmu. Vil se po vysoké vrátil zpátky odhodlaný znovu vybudovat rodinný podnik. A naštěstí pro Gilsonovy dělá teď na vaší farmě. Mami, hele, co jsem našel? Zlatu, jsi v pohodě? Pořádně jsi snad loukaš. Pořád to bolí. Zdravím, vše v pohodě? Jsem doktorka, můžu pomoct. Ano, můj syn upadl a natloukl si koleno. Tak jo, ahoj. Jsem doktorka Gilsonová, tohle je můj syn Andy. Můžu si na to koleno mrknout? Jasně. Andy, nedáte si s Bobem lízátko? Může? Jo. Chceš si se mnou kreslit? Jasně. Já se zatím podívám na to koleno. Nekrvácí, můžeš narovnat nohu? Au. Je to dobré? Jo. A zpátky. Dobře. Je to jen trochu pohmožděné. Dejte mu na to domalet. Dobře. Doktorka Gilsonová od Gilsonových z Ruškové farmy? Ano, to jsme my. Páni, už dlouho jsme tu nikoho z vaší rodiny neviděli. Já vím, naši sem jezdili často, ale teď pomáhají organizaci, která poskytuje zahraniční zdravotnickou pomoc. A já jsem přijela jen na týden. To je škoda. Nebudete na dožínkovou pouť. Andy by byl nadšený. To určitě, ale musíme se vrátit. Moc vám děkuju. To nic, jsem Luna. Nicole, těší mě. I mě. Jsou spokojení. Jo. Jo. Tohle je hruška. Na farmě jich máme hromady. Super. Ahoj, mami. Ahoj, zlato. Jsem ráda, že jsi ještě vzhůru. Mami, je tu 10 ráno, ne 10 večer. Nikdy netrefím správný čas. Tak jak se máte? Moc dobře. Jsem ještě v pyžamu, což se mi už roky nestalo. A jak se má Andy? Andy je v pohodě. Ale je zklamaný, že jsme nejeli tam, kde je víc zábavy. Tak mu řekni, že farma tam nebude věčně. Měl by si ji užívat, dokud to jde. Proč to říkáš? Protože jsme se s tátou rozhodli ji dát na prodej. Ale proč? No, nikdo z nás se o ní nezajímá a navíc kdo ví, jak nevydělává, takže asi nemá smysl ji dál držet. To asi ne. Ale přijde mi divné, že farma už nebude v rodině. Já vím, ale možná je na čase udělat změnu. Tady doktorka Gilsonová. Prý je pan Mitchell zpátky v nemocnici. Můžete mi dát vědět, jak je na tom? Ano, jsem na dovolené, ale chci to vědět. Řekněte Gordonovi, že kdyby potřeboval konzultaci, ať mi zavolá. Ne, to není problém. Dobře, díky. Já vím, že jsme na dovče, ale musela jsem zkontrolovat pacienta.
Promiň. To nic. Je to úplně stejné jako doma. Jo, ale doma kolem sebe nemám sad, hory a čistý vzduch. Víš co? Jestli jsi dosnídal, odlož pastelky a vem si bundu, protože ti chci ukázat něco suprovýho. Páni, zapomněla jsem, jak je to krásně. To je super, mami. To je nejlepší hruškový pozemek, kde vidíš borovice, když stojíš v sadu. Co? Nechápu, že si to pamatuju. To často říkával můj děda. Takže to všechno jsou hrušně? Jo, kam oko dohlédne. Když mi bylo co tobě, chodila jsem do sadu. Vyhlédla jsem si tam hrušku, utrhla ji a kousla do ní. Chutnala po podzimu. Bylo to božské. Dáme si jednu. Jak chutná? Není to podzim. Ještě není zralá. Pojď, prcku. Ahoj. Ahoj. Tak, jaké to je být zpátky? Skvělé. Mami, mám hlad. Můžu si jít domů něco vzít? Jo, ve skřínce jsou nějaké tyčinky. Díky. Mám na vás otázku. Do toho. Kde jsou ty nejzralejší hrušky? Ty jsou tamhle, kde jste myslela, že kradu. Jednou z toho bude moc vtipná historka. Je vtipná už teď. Myslí si to celé město. Co? No, Pineview je malé město. Tohle se šíří rychle. To vidím. Ahoj. Ahoj. Neseme lazaně. Chci ti poděkovat za ten včerejšek. Bože můj, to je milé. Pojďte dál. Tak běž. Ahoj, Bobby. Andy, hraješ fotbal? Jo. Bezva, protože mám v autě míč. Napadlo mě, jestli si nechceš zakopat. Jasně. Tak pojď. Vidím, že je Bobby už v pořádku. Jakoby se nic nestalo. A jak si užíváte farmu? Pomalu si zvykám. Snad tu na tebe není moc velký klid. Právě, že jsem klid potřebovala. Měla jsem toho v práci tolik, že jsem neměla čas na Andyho. Tady je to pro nás perfektní. Pojď dál. Promiňte, že ruším. Ale máme tu tak trochu problém. Právě mi volali, že na Hennessyho farmě havaroval traktor a jeden z pomocníků se zranil. Sanitka tady bude až za půl hodiny, tak mě napadlo, jestli byste nepomohla. Ale jistě. Neboj, já na kluky dohlédnu. Díky. Můžu pomoct? Jo, extra pomoc se hodí. Dobře, vezmu auto a pojedu za vámi. Henku, postaráš se tu o to? Můžeme? Jo. Tvoje máma je jako Superman. Jo. To asi je. Pojďme, půjdeme dovnitř. Honem. Tak jo, povídejte, jak je to zlý. Dobrá zpráva je, že budete žít. Špatná, že máte zlomenou holenní kost. Musím ji stabilizovat, než dorazí sanitka. Máte něco, co bychom použili? Vezmu pár tyček od plotu, to by šlo? Jo, určitě. Tady. Díky. Tak jo, budete v pořádku, ale musím vám nohu stabilizovat. Jakmile ji zvedneme, tak by měla bolest ustoupit. Dobře. Pomalu. Výborně. Vydržte.
Šerife, teď mi to došlo. Jak jste věděl, že jsem doktorka? Já to nebyl. Víte, že v malém městě se nic neutají. Jo, to už jsem slyšela. Nicole je vdaná za mého bratrance Toma. Řekla mi, jak jste Bobby mu pomohla. Pojedu za tou sanitkou, Ville. Můžeš vzít doktorku domů? Jo, jasně. Ještě jednou díky. Za málo. Jak to, že ve městě není doktor? Zas tak malé není. No, poslední šel do penze. Ale máme 3 veterináře. Musím říct, že váš lékařský je působivý. Rozhodně lepší než řidičský. Vážně? A když si pomyslím, že řídím díl, než praktikuju medicínu? Ale byl jsem to já, kdo píchl. Což byla moje vina. Jo, na tom se shodneme. Tak jak to šlo? Měl zlomenou nohu. Už jede do nemocnice, bude v pořádku. Dík moc, že jsi tu zůstala. Ale ovšem, myslím, že si to kluci užili. Mimochodem, všimla jsem si, že vám teče dřes. Měla bys ho nechat spravit. Dobře, díky, že jsi mi to řekla. Dojdu pro Bobbyho. Ráda tě vidím, Ville. Můžu se vám na to podívat, jestli chcete. To by bylo fajn. Díky. Andy, podáš mi sikovky? Tohle? Přesně tak. Děkuju. A chceš se dívat, nebo mi chceš i pomoct? Pomohl bych, ale nevím jak. Nejsem instalatér. Tak to jsme dva, ale nemusíš být, abys to opravil. A mohlo by se ti to někdy hodit, co říkáš? Jasně. Tak jo. Pojď tady sem vedle mě. Potřebuju někoho, kdo má sílu a utáhne tady tenhle kloup. Takhle? Zvládl jsem to? Jo, opravil si to, dobrá práce. Nechcete zůstat na večeři? Nicole přinesla lazaně, máme toho dost. Rád bych, ale mám ještě na farmě nějakou práci, než se setmí. Andy? Díky za pomoc, bez tebe bych to nedal. Dobrou noc. Ahoj. Díky, Ville. Hej, Andy, co se po večeři pustit do jednoho projektu? Do jakého projektu? Našla jsem babiččiny recepty, tak mě napadlo upéct její slavný hruškový krambl. A pekla jsi někdy něco takového? Ne, ale nebojím se to zkusit. Tak, co ty na to? Chceš být ochutnávač? Já budu péct. Zavolej, až budeš potřebovat. Hrušky v župánu. To bych nejedl, mami. Opatrně.
víte, že byste neměl děsit lidi, když stojí na žebříku? Nenechal bych vás spadnout. Ale měl bych vás naučit, jak se češou hrušky. Víte, strávila jsem tu pár podzimů. Vím, jak se sbírá ovoce. Ups. Ukážu vám to. Musíte ji nadzvednout a lehce otočit. A jestli je zralá, měla by vám přistát v dlani. Myslím, že už vím, jak na to. Děkuju. Voní nádherně. Jen doufám, že jim prokážu službu. Co s nimi plánujete? No, už jsem pokazila pár kramblů, tak mě napadlo něco méně ambiciozního. Třeba hruškový salát. No, jestli pokazíte i to na farmě, spousta dalších. Jo, všimla jsem si. Jelikož jsou tyhle uzralé, počítám, že další budou následovat. Kdy bude sklizeně? No, řekl bych, že za pár dní. Odpoledne se domluvím s ostatními. Takže hádám, že to bude vaše poslední sklizeně. Moje taky. Rodiče vám to už řekli? Ano. Trochu mě to překvapilo. Vím, že jsem tu poslední roky nestrávila moc času. Ale vždycky mě těšilo vědomí, že naše farma je pořád tady. Zní to hloupě? Ne, ne, farma je víc než domov, má srdce. A co budete dělat vy? Mám pár nápadů. Mimochodem, proč zamykáte skleník? Máte tam něco, co nemám vidět? Ne, je tam rozbité sklo a rozházené květináče. Nechci, aby tam někdo přišel a zranil se. A teď musím do práce. Mějte se a pozdravujte Andyho. Dobře. Ahoj. Tak už si našla nejlepší pekařství ve městě. Jo, musela jsem. Pokazila jsem hromadu hruškových kramblů a slíbila jsem Andymu dezert, takže jsem koupila jablečný koláč. Kde je dneska Andy? Je na farmě. Aha. Pomáhá Willovi připravit všechno na sklizeň. A co to máš ty? To je na dožínkovou pouť. Jsem v dekoračním výboru. Vážně? A nechceš pomoct? To by bylo skvělé. Auto mám tamhle. Pojedeš se mnou? Jo, bezva. Tak jdeme. Ahoj, zlato. Ahoj. No, no, to je můj manžel Tom. Ahoj, moc mě těší. Mě taky. Hodně jsem o tobě slyšel. Ano, tak je pravda, co se říká o malých městech. Nemůžete zajít za roh, aniž byste potkali známého. To je v tomhle městě rozhodně pravda. Mám pocit, že tahle dožínková pouť je velká událost. Rok od roku větší. Podílej se na tom všechny okresy ve státě. Tom je předseda výboru. Doufám, že na pouť zůstaneš. Neměli jsme tu žádného Gilsona už. Bůh ví, jak dlouho. Pro město by bylo fajn, kdyby se zůstala. Kéž by to šlo, ale musím zpátky do práce a Andy musí do školy. Luna Gilsonová. Netušil jsem, že tě tu potkám. A je to evidentně dobře. O čem to mluvíš? Vidím, že kulháte a podle toho, jak se tváříte, bych řekla, že máte velké bolesti. Není to tak zlé, jen staré zranění. Tak kdy se to stalo? Naposledy. A můžu se na to koleno podívat? Co, tady? Na piknikový stůl, mladíku. Máte to oteklé. Máte to koleno stuhlé? Ano. Myslím, že v něm máte artritidu Farley. Takže ledovat a dávat nohu nahoru. To musím? Příkaz lékaře. Dobrý? Tak to zkus. Jo, super. Ahoj, mami. Není to bezva? Jo, to je. Svezla jste se někdy? Já? Ne. Ani já. Ne? A chceš se svést se mnou? Můžu, mami? Jen dávejte pozor. Jo! Pás. Pás.
Zastav se. Víš, co je tohle? To nevím. Otisk zubů. Čí je? Veverek. Tak poznáme, jestli už se dá sklízet. Podívej na ty hrušky na zemi. Když jsou v nich kousance, znamená to, že je zahodili, protože nejsou dost sladké. To znamená, že ještě nejsou hotové? Přesně toto znamená. Musíme to za pár dní zkontrolovat znovu. Nevěděl jsem, že veverky jí hrušky. S tátou jsme chodili krmit do parku, dávali jsme jim oříšky. Znal jsi tátu? Ne, neznal. Někdy mi říkal Andrew. To je moje pravé jméno. On se jmenoval Philip Walters. A já jsem Gilson Walters. Aha, máš dvě jména. Máš kliku, většina lidí má jen jedno. No, táta říkal, že to je výsada mít dvě. Chci ti něco ukázat. A jsme tu. Vidíš to? To tady asi vyřezal tvůj táta. Proč to asi udělal? Aby ukázal, jak moc miluje tebe a mámu. Myslíš, že toto bude na věky? Určitě. Ahoj, broučku. Užil jsi to s Willem? Jo, je to skvělý chlap. To máš jablko? Myslím, že jo, ale mají proto divné jméno. Je jich tam spousta a jsou moc dobré. Dáš si? Dobré, že? Je výborné. Jo, já vím. Nejlepší jablka, co jsem kdy jedl. Neutrhl ho Will z našich stromů? Ale my přece jablka nepěstujeme. Co to je? Moje pamětní krabička. Začala jsem s ní, když mi bylo asi 6 nebo 7. Jsou v ní všechny věci, co jsem nazbírala za dobu, co jsem byla na farmě. Musela si tu strávit spoustu času. To tedy ano. To není možný. Tohle je vstupenka z mé první dožínkové pouti. Užila jsem si to. To bylo dědy? Moje, byla jsem na první metě. Nevěděl jsem, že hraješ baseball. S dědou jsme hrávali každý rok na pouti na zápase otců a synů. Otců a synů? Ale ty jsi holka. Trochu upravili pravidla. Oh, vydrž, broučku, musím to vzít. Ahoj, Nikol. Dobrovolníky na zítřejší sklizeň? Moc rádi. Tak jo, bezva. Mami, zahrajeme si? Jasně, jdeme. Takže zítra. Mami, hádej, co to je? Popcornu pije. Víš, je blbý, že tohle děláš a nakonec na pouti nebudeš. Je to nejlepší akce. Bude tam spousta jídla, nejrůznější hry a soutěže. Dokonce i zápas v softballu. Je to vážně škoda, že nemůžete zůstat. Musíme se s Andym vrátit do Seattlu, ale i tak s tím rádi pomáháme. Omluvte mě, doliju si. Kruci, došlo nám kafe. Když dohlednete na Andyho, dejte mi 15 minut, zajedu do města pro další. Dobře, a nech udělat silné. Broučku, jedu do města, hned budu zpátky. Už vybarvuješ? Jo. Tak fajn.
zlato, máš počmárané ruce. Běž si to dovnitř umýt. Nemohli bychom tu zůstat na tu pouť? Ne, bohužel ne. Musíme domů. Já vím, potřebují tě pacienti. Nechybí ti kamarádi? No, není to tady tak zlé. Běž se umýt. Ahoj, Henku, neviděl jste Vila? Myslím, že je ve skleníku. Díky. Vile, jste tady? Hej, Henku. Ano, Luno. Můžete mi ukázat, kde jsou jabloně? Žádné jabloně tu nemáme, jenom hrušně. Určitě? Vím to naprosto jistě. Aha. Díky. Pěknou procházku. Prý mě scháníte. Vlastně jsem chtěla jablko, jako jste dal včera Andymu. Prý bylo z jednoho z našich stromů. Nemáme tu jabloně. Ale... Viděl jsem vás ve městě. Vy jste si všimnul? Přišlo mi, že řešíte něco důležitého. Díky obleku? Nechodíte tak každý den. No jistě by to na farmě bylo praktické. Farmářský biznis se neodehrává vždycky na farmě, že? Když už lovíte, proč si nejdřív neomrknete rybník? Mějte se. Ahoj, Marci, jak se máš? Už ses dlouho neozvala. Začínám si o tebe dělat starost. Oh, jo, asi jsem zapomněla. To je poprvé. Tak to ti ta dovolená asi prospívá. To ano. Nám oběma. Andyho jsem neviděla tak šťastného. Zapomněla jsem, jak to miluju. Vidíš, co trocha volna dokáže? Ale důvod, proč volám, je, že se za pár dní vrátíš, takže... Nezačneme plánovat operace na příští týden? Ano, jistě. Vlastně počkej. Můžu ti brnknout zpátky? Ještě bych s tím tak den dva počkala. Dobře, ale nečekej dlouho. Mami? Jedete někam? Jen se chci projet. Jo, čtyřkolky tu většinou máme na práci, ne na divoké jízdy. No, byla jsem se podívat, jestli jsou hrušky zralé na sklize. A vy víte, jak se to pozná? Trochu. Trochu. Přípravy pouti trochu váznou. Schání dobrovolníky. No, můžeme s Andym pomoct. Ale vemte si moje auto, ne čtyřkolku. Posuňte se. Jsou tak průhledné, že?
Většina svobodných holek z Pineview se někdy pokusila vila zbalit. Vážně? Je skvělá partie. Zlato? Právě mi volali, že Frank Hannivel bude jedním z porotců soutěže o nejlepší hrušku. Oh. To je senzace. Bezvadný, Zlato. Počkej, a kdo to je? Největší distributor potravin. Vyhrát soutěž o nejlepší hrušku je jako jackpot. Výhra by nás dostala na mapu. Jestli si dobře vzpomínám, Gilsonova farma tuhle tu cenu několikrát získala. Ale ne v posledních letech. Jo, rok co rok vyhrává Williamsburgova farma. To jméno si pamatuju. Co je s jejich synem Ronim? Býval všeználek. Ne, teď si říká Ronald. A je ještě větší všeználek. No, některý lidi se nemění. Prý dneska večer vychází dožínkový měsíc. Přesně. Viděla jste ho? Když jsem byla malá, ale nepamatuju si to. Jak to bylo? Dožínkový měsíc je jednou za rok na počátku podzimu. Vyjde se západem slunce, takže je jasnější než obvykle, čímž prodlužuje sklizňový den. Já zírám. To mám od dědy. No, zdá se, že bude jasná noc. Takže ho dobře uvidím. Když nebudete ospalá, ukážu vám místo, odkud je nejlíp vidět. Já vám s ním pomůžu. Vezmete ho? Brouček. Už je v posteli? Ano. Škoda, že to neuvidí, ale úplně odpadl. Je to vážně něco. Jo. Něco takového v světlu neuvidíte. Je tam moc světel. A městský hluk. Tady dokonce slyším cvrkat cvrčky. Jste ve městě už moc dlouho. To jsou žáby. Co? Ne. Jo, to jsou žáby. Jste si jistý? Naprosto. Tak jo, no. Každopádně je ten zvuk velmi uklidňující. Čehož si vy asi moc neužijete. Když máte dítě a pracujete jako chirurg, nemáte čas se zastavit a přivodnit k růžím. Nebo k jablkům, jak se zdá. No tak, co je to tajemství, Ville? Žádné není. Jen moc nemluvím. To se možná vyplatí v biznise, ale nepřekáží vám to trochu ve vztazích? Já o nějaké stojím? Tak jsem to nemyslela, jenom říkám, že většina lidí to někdy zkusí, takže... No, možná to někdy taky zkusím. Nechápu to. Jste skvělá partie. Nikolina slova, ne můj. Oh. Ale slyšela jsem, že jste mezi místními dívkami populární. Řekněme, že mít vztah mi teď úplně nezapadá do mého plánu. Který mi neprozradíte. Jste neodbytná, že? Chci vlastní farmu. To je můj plán. To je dobrý plán. Ale nechápu, jak by vám to mohlo narušit vztah. Někdy to tak je. Když jsem byla na medicíně, měla jsem taky plán. Žádné rozptylování, dokud nedokončím rezidenturu. Pak jsem poznala Filipa a můj plán vyletěl oknem.
A dobře to dopadlo. Taky jsem někoho poznal a vyhodil plány oknem. Ale mě to nedopadlo, byl jsem zaslepený. Věci nejdou vždycky podle plánu. Muselo to být těžké. To bylo. A pořád občas je. Ale mám Andyho. I když jsem ho poslední dobou zanedbávala. Jak to? Vrhla jsem se do práce. A moc jsem tu pro Andyho nebyla. Na tuhle dovolenou jsem jela, abych to s ním spravila. Což se, myslím, daří. A jak to bude, až se zase vrátíte? To popravdě nevím. Vstala jste brzy. Nemohla jsem spát. Měsíc vás přiměl přemýšlet? Ano. Vezmete to? Jo. Ale nejsem připravená. Příjemnou procházku. Zvednout a otočit. A dobře, no, vážně byste měl přestat lekat lidi. Neměla byste chodit tam, kam nemáte. Proč bych to neměla být? Tyhle stromy jsou ještě pořád ve vývoji. Jestli je to ovoce stejné jako to, co jste dal Andymu, je víc než vyvinuté. Je úžasné. Tak co to je? Nejsou to jablka, ale hrušky. Kříženec červené sekel a asijské seury. Proto mají tvar jablka, seury jim dává příchuť broskve. Proto jsou tak sladké. Díl se skladují a jsou míň náchylné na potlučení. To je skvělé. A už mají nějaké jméno? Ještě ne. Latinský název je Pyrus phoenicus. Patentoval jsem to. Pokud jde o další krok, jsem opatrný. To vysvětluje ty tajnosti. Sešel jsem se s možnými investory. Ale ještě nekývli, tak jsem se přihlásil na dožínkovou pouť. A proč je nepěstujete dál tady? Na tak velké farmě bych si to nemohl dovolit. Navíc, jestli vaši najdou kupce, pak tu farma možná nebude. Jako se to stalo u nás. Farley mi říkal, že ji převzala velká korporace. Jo, vykáceli to a postavili obchoďák. To je hrozné. Bylo. Ale naučilo mě to, že když vás život srazí, musíte vstát. A to jsem udělal a i dělám. Andy, zlato, chci s tebou něco probrat. V první řadě chci, abys věděl, že mě mrzí všechny ty soutěže a vystoupení a zápasy, které jsem prošvihla. Zasloužíš si mámu, která je tu pro tebe, ano? A doufám, že jsem to aspoň trochu napravila. Vím, že to není zábavní park nebo něco, co jsi opravdu přál, ale... Není to tady tak zlé. A byla sranda dívat se, jak se snažíš péct. To jo, ale víš co? Uvidíš, že ten krambl jednou zvládnu. A bude ti chutnat. Kdybys měl na výběr, chtěl by ses vrátit do Seattlu podle plánu... Nebo bys tu chtěl ještě zůstat? Chtěl bych zůstat na dožínkovou pouť. Přesně to jsem si myslela.
Ale budeš se muset trochu učit. Zavolám do školy a vyžádám si úkoly, ale... Chci zůstat. Tu část se školou si neposlouchal, že? Já to chápu. Když zůstaneme, musím se stejně učit. Ano. Dobře, tak zůstaneme ještě chvíli. Ahoj, Luno. Ahoj, Rony. Pamatuješ si mě? Jak bych mohla zapomenout? Andy, tohle je Rony Williamsburg. Jsem Ronald. Prý je vaše farma na prodej. To tě asi přivedlo do města. Ne, to ne. Jsme tu na dovče. To se potkáme na dožínkové pouti. Nejspíš mě uvidíš na pódiu. Moje farma vyhrála už 7 let po sobě hlavní cenu. Myslíš farma tvé rodiny, že? Moc rád jsem tě zase viděl, Luno. I já tebe, Rony. Ahoj. Jen jsem vám chtěl říct, že musím odjet do Olympie. A je všechno v pořádku? Jen chyba v papírech k mému patentu. Musím to hned vyřídit. Vemte si tolik volna, kolik chcete. A můžu vám nějak pomoct? Ne, ale děkuju. Do rána budu zpátky. A jestli přestane pršet ráno, bychom začali sklízet. Sběrače jsem obvolal. Tak si zítra přivstanem. Vile, já... Jen vám chci říct, že tu s Andym ještě týden zůstanem. Trochu jsem v to doufal. Přestalo pršet. Včerejší déšť schodil strom a ten blokuje silnici, takže toto uzavřeli. Musím to obět a nevím, jak dlouho se zdržím. Když neprojedu já, tak ani sběrači. Dobře, co budem dělat? Řekněte to Henkovi a zavlejte Farlimu. Přijedu, jak to půjde. Dobře. Farli, potřebujeme pomoc. Jestli brzy nezačneme se sběrem, začnou padat další. Dobře, jelikož tu sběrači a bedny ještě nejsou, budeme to muset udělat sami. Obejděte farmu a pozbírejte všechno, do čeho by se to dalo. Kýble, kolečka, přepravky, poraďte si. Já jdu pro Andyho. Všichni do práce. Dobrá, hoši, uvidíme, co najdem. Na co ten kufr? Jedeš někam? Ne, to je na hrušky. No, bezva nápad, vezmi i můj. Ahoj. Ahoj. Bože můj, kde se tu všichni vzali? Jen jsem to rozhlásil, tak se ostatní přidali. Už se ozval Will? Pořád je na cestě. Není to tak zlé, jak jsem myslel. Parádně ses do toho vrhla. Vypadá to, že jsi přece jen Gilsonová. No, snažím se o to. Nemyslím se sběrem, ale denně řeším v nemocnici nějaké maléry. Zdá se, že letos máte slušnou úrodu. Jdeme na to! Tak jo, lidi! Páni! Skvěle! Páne jo! Je tu Will! Nedivil bych se, kdybyste mě chtěla vyhodit. Proč bych něco takového dělala? Každý přijde občas pozdě do práce. Když je řeč o práci. Ahoj, mami, chci ti něco ukázat. Zlatko, ahoj, je všechno v pořádku? Už jo, ale je to dlouhý příběh. Zavolej tátu. Zlato, pojď sem. Ahoj. Ahoj. Tak jo, dneska je sklizeň, uvidíte něco úžasného.
Věřili byste, že váš vnuk sbírá hrušky, je nadšený. Jak jinak, já jsem v jeho věku dělal to samé. Vypadá to, že vám ten výlet na farmu oběma prospěl. Jo, to tedy jo. Díky moc, že mi vždycky dobře poradíte. Ať jsme kdekoliv na světě, Luno, vždycky jsme tu pro tebe. Mám vás ráda. My tebe taky, broučku. A nezapomeň poslat fotky. Pošlu. Ahoj. Co říkáš na svou první sklizeň? Bylo to... fakt bezva. A co vy? Bylo to vyčerpávající, ale povznášející. Ale mám strach, že můj kufr bude už navždy vonit po hruškách. Mami, můžu už jít dovnitř? Jasně, za chvilku přijdu a udělám ti večeři. Ahoj, Vile. Tohle byl nejlepší den na světě. To jsem rád. Uvidíme se. Takže jste v Olympii všechno vyřešil? Tahle část cesty proběhla dobře. Když už jsem tam byl, začal jsem tam hledat pozemky. V Olympii? Ne, ne, ale je tam pozemkový úřad. Rád bych koupil něco tady. No, doufám, že tu cenu vážně získáte. A ne proto, že chci, abyste porazil Williamsberga, ale proto, že si to zasloužíte. Uvidíme, co na to porotci. Mějte se. Já. Vy taky, Vileneši. Tak jo, máme burgery, 7 krutích, 8 tuňákových, 2 rýžové a 1 čínský salát. Ten je pro koho? Henka. Ahoj, Luno. Andy? Ahoj, Tome, jak to jde? Je to trochu hektické. Jak jde sklizeň? Zítra to nejspíš dokončíme. Bezva. Tak v sobotu. Líbí se mi tady. V restauraci? Ne, v Pineview. Chtěl bych tu bydlet na furt. Jak by to fungovalo? Mohla bys tu dělat doktorku. To není tak jednoduché. Pomohla si Bobimu a tomu farmáři, co si zlomil nohu, a dokonce i Farlimu. Už teď tu děláš doktorku, nebo ne? Jo, tak trochu. Skvělé. Ukaži. Podívej se na tuhle, mami. Skvělá práce, lidi. Šťastnou cestu. Opatrujte se. Ahoj. Můžu na oslavu nabídnout hruškový sajdr? Jasně. Díky. Prosím. Na sklizeň. Na sklizeň. Asi jste rád, že už je posazení, co? Vlastně ne. Přijde mi to hořkosladké. Co? Jen mi to připomnělo, co vždycky říkával dědeček. Konec sklizně není konec, je to čas sázení a nových začátků. Doteď jsem si to neuvědomovala. Dostal vás sklizňový měsíc? Pomohl tomu, ale já nevím, je to tu prostě jiné, lepší. Tak mě napadlo, že bychom s Endym v Panview chvíli zůstali. To je změna. Já vím. Ale asi jsem na změnu připravená. Aha, tu máte. Díky, mějte se. Kandovanou hrušku jsem asi nikdy nejedl. Vím určitě, že ne. Je moc dobrá. Já ti to říkal. Hele, mami, soutěž ve vyřezávání dýní. Měla by ses přihlásit.
Já to přece vůbec neumím. Jsi chirurg, máš přece každý den v ruce skalpel. Něco na tom je. Ale no tak. Jde jen o soutěž, co to zkusit? To myslíte vážně? No tak, doktorko Gilsonová. Prosím, mami. Neboj se toho, Luno. Pojď na to. Tak jo. Tak jo. Pravidla jsou prostá. Každý soutěžící má dýni, nářadí a 20 minut, aby ukázal svá kouzla. Budeme posuzovat tvořivost, originalitu a celkový vzhled. Takže? Dejte se do toho. Do toho! Tak jo, polovinu času máte za sebou, zbývá ještě 10. Tak jo, konec. Odložte nože, prosím. Soutěžící, můžete svoje dílka otočit? Šerife Jackson, chceme slyšet verdikt. Tak jo, velké oči. Podobného se mi minulý měsíc zatýkal. Zajímavé. Výborně, přátelé, dobrá práce. Ale tohle je řemeslná zručnost. Od doktorky Gilsonové bych si nechal řezat kameny kdykoliv. A proto je náš vítěz. Vážně? Ano. Mami, můžeme se jít s Andym svést na slámě a pak se podívat na film? Jistě, bavte se. Páni, jízda na slámě a letní kino? Super, že? Co si jí trochu zatrsat? To zní skvěle. Pro dnešek jsem ofiko skončil. Rád si zatančím se svou ženou. A co vy dva? Jen se zajdu podívat na rozhodčí komisi. Uvidíme se pak. Vítěze vyhlásí až zítra. Nikdy jsem ho neviděl tak nervózní. Je to hlavní cena, já to chápu. Obujeme si taneční boty? Běžte, já zkontroluju kluky a trochu se tu porozhlédnu. Zatím. Ta uprostřed původně začala jako jedna hruška, ale byla tak blízko jiné, že k sobě srostly. Proto se jim říká manželská. Takže? Jaké to je být vítězkou ve vyřezávání? No, už jsem dostala nabídku vyřezat dýně na halloweenský ples. Takže kdyby mi to s medicínou nevyšlo, můžu své schopnosti zúročit jinde. Takže tu budete i na Halloween? Vypadá to tak. Dobře. Začínám si zvykat, že tu s Andym jste. Farley vážně tančí? No, svobodných mužů v tomhle věku ve městě moc není. Je o něj zájem. To je hezké. A co? Sledovat zamilované. Třeba Toma a Nicole. Nechcete to zkusit? Myslím tanec. Jsem farmář, tanec mi nic neříká. Nemusíte být instalatér, abyste uměl spravit dřez. To jsem tuhle řekl já. Přesně tak. Já vím. Jde se. Everybody here is out of sight. They don't bark and they don't bite. Měsíc dneska vyšel jen kvůli nám. Tak ho nepromarníme.
Na muže, co neumí tančit, vám to docela šlo. Myslíte? Omlouvám se. To je máma, u nich je hluboká noc, musím to vzít. Mami, vše v pořádku? Jo, co kdyby ses otočila a uvidíš? Co? Co tady děláte? Přijeli jsme tě překvapit. A druhý důvod je, že máme nabídku na farmu. Pendy už spí? Usnul jako dřevo. Tak jo, povězte mi o té nabídce na farmu. Proč tě to zajímá? Řekla jsem, že jsme ji dali na prodej. Jo, ale to bylo předtím. A předtím? Než mi došlo, že sem s Endym patříme. Nemůžete to prodat. Musíme se na ten zápas dívat, mami? Nebudeme se dívat. Doufala jsem, že si zahrajeme. Zařídila jsem menší změnu pravidel. Co ty na to? Tak jo, jdeme hrát. Bobby, hraju taky. Tak jo, červení je to na dosah. Máme dva auty, tři randauny a fakt nabito. A na pálku jde Luna Gilsonová. Jo, pojď na to. Jo, Luno. Pojď, mami, snaž se. Strike jedna. Dokážeš to. Strike dvě. Nic, Luno. Na mámu si lepší než ostatní tátové. To protože mám náramek pro štěstí. Vyrobila jsem ho asi ve tvém věku, potom, co jsem byla jednu neděli hrát s dědou. A teď ho máš ty. Páni, dát home run proti Ronnymu Williamsbergovi bylo stejné, jako když jsem byla malá. Ronny má jiný názor. Tak jo, lidi, za chvilku se bude vyhlašovat hlavní cena letošní dožínkové pouti. Můžeme se všichni přesunout k hlavnímu stanu? Děkuju vám. No tak, jdeme na to. Dva tucty farmářů z celého státu přihlásili své nejlepší ovoce do poslední kategorie. Nejlepší hruška. Naši porotci hodnotili čtyři faktory. Tvar, chuť, texturu a kvalitu slupky. A je mi velikou ctí předat letošní hlavní cenu Vilunešovi, zastupujícímu farmu rodiny Gilsonových, za jejich gilsonskou krásku. Ahoj, Marci. Nevolám moc brzy? Ne, zrovna se chystám snídat. Dala jsem si tě na... Jak to tam jde? Skvěle. Naše farma vyhrála hlavní cenu na pouti. To zní... skvěle. Jo. Ne. Poslyš, vím, že ti dlužím telefonát a mám něco, co s tebou chci probrat. Počkej, než si poslechneš, co ti chci říct. Právě jsem se dozvěděla, že se tě nemocnice chystá jmenovat primářkou chirurgického oddělení. Máš to v kapse. To je skvělé, že? Nevím, co na to říct. Jsi jejich zlatá holka. Nikdo nedře víc než ty a nikdo si to nezaslouží víc než ty. O tomhle sní každý chirurg. Budeš nejmladší doktorka, která kdy získala primariát. Jo. A asi by bylo šílené něco takového odmítnout. Proč bys to dělala?
Poslyš, Marcy, ještě zavolám. Andy, jsi vzhůru? Jo. Broučku, je ti dobře? Jo, je mi fajn. Podle mě jsi unavený z toho divokého víkendu. Mohlo bych jít ven. Jistě. Jo, nasnídat se můžeš potom, jen buď potichu. Babička s dědou ještě spí. Ahoj. Přesně tebe scháním. Něco pro tebe mám. Viděl jsem tvé obrázky, samé hrušky a sady. Možná bys o tom chtěl vědět víc. Díky, Ville. Vypadá stará. Je stará. Dal mi táta, když jsem byl ve tvém věku. Myslím, že by ti přišla k duhu. Líbí se mi. Mám pocit, že tě něco trápí. V pořádku? Slyšel jsem mámu telefonovat. Vzala velkou novou práci. Takže odjedete. Jo, a všechno bude zase, jak to bylo dřív. Hej, tady jsi. Můžeš jít na chvilku zpátky. Chci se s tebou, dědou a babičkou podělit o novinu. Ahoj, Ville. A díky za knížku. Měj se, prcku. Takže, uvidíme se později? Asi ne. Mám vlastní plány. Tak, co je to velké překvapení, co nám chceš ukázat? Tohle. Líbilo by se vám to jako ordinace? Tady v Pineview. Ordinace? Jo, uvažuju, že bych to tu rozjela. Tohle město potřebuje doktora. Luno, to je báječný nápad. Neber si to zlé, mně se ten nápad taky líbí, ale zlato, víš jistě, že je to to, co chceš? V životě jsem si nebyla ničím jistější. Co ty na to, Andy? Vůbec to nechápu. Neříkala jsi, Marcy, že se vrátíme do Seattlu, abys vzala tu novou práci? Jak jsi na to přišel? Slyšel jsem tě ráno telefonovat. Ale asi jsi nebyl u toho, když jsem jí volala, abych to odmítla. Vážně? Já chci zůstat tady v Pineview. Konec konců si to byl ty, kdo mě přivedl na nápad otevřít si tu praxi. Počkej, až řeknu Villovi, že neodjíždíme. Řekl jsi mu, že odjíždíme? Pánové, tohle je pozemek, o kterém jsem vám říkal. Promiňte, omlouvám se, nechci rušit. Ale můžu s vámi mluvit. Prosím, bude to jen chvilka. Jistě, pánové, omluvíte mě. Ovšem, že. A co si o tom myslíš? Musím vám říct o Seattlu. Není co říct. Vážně, musím se vrátit. Chápu. Jen vám chci říct, že co vám Andy řekl... Nenecháme to na později, musím se vrátit k investoru. Tak fajn. Prosím. Ahoj, Andy. Ahoj, Ville. Můžu s tebou chvilku mluvit? Jasně. Co tě trápí? No, jde o tohle. Vypadá to jako krambl? Voní to jako krambl? Chutná to... jako krambl. Ahoj, kde jste byli? Navštívit přítele. A neviděli jste Villa? On za tebou ještě nebyl? Zlobí se na mě. O, zlato, neboj, všechno se vždycky vyřeší. To doufám. Mám za ním přijít do skleníku. Zavři oči. Otoč se.
Možná je čas přivonět k růži. Možná ano. Je nádherná. Musel jsem najít způsob, jak se omluvit. Neměl jsem čekat to nejhorší, zvlášť od tebe. Byl za mnou Andy. Opravdu? A promiň, že jsem se neozval dřív, pracoval jsem na plánech. Na jakých plánech? Koupil jsem farmu. To je skvělé. No, zařídila to Gilsonská kráska. No, taky mám jednu novinku. Nekoupila jsem farmu, ale našla jsem prostory, kde bych si chtěla otevřít ordinaci. Tak to je skvělé. Zdá se, že budeme sousedi. Vážně? A kde je ta tvoje nová farma, Villeneuve? Přímo tady. Ale neřekl bych, že je nová. Koupil jsi naši farmu? Ne celou. Prodali mi část. Máma říká, že se všechno vždycky vyřeší. No ještě ne. Doufal jsem, že k tomu prodeji bude i partner. Partner plus jeden? Doufal jsem v celý balíček. A jak téhle fúzi budeme říkat? Gilson Nash? Nebo Nash Gilson? Ty řekni. Jen to chci už uzavřít.